Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu zajímavého před Vánoci v podstatě posledního speciálního zpravodajského pořadu studia Berlín Geopolitan. Dnešní pořad je věnován v podstatě dění na celém světě. Podíváme se na zprávy, které jsou delší než tak, jak jste zvyklí je slýchávat ze středečních pořadů. Doufám, že se vám dnešní pořad bude líbit a přejdeme tedy rovnou k přehledu dnešních zpráv. Rizika a vedlejší účinky Bidenovy dotační tsunami. Finanční instituty vidí největší ztrátu prosperity od druhé světové války. Evropa čelí mnoha hodinám nepříjemných pravd. Globální černý trh s ropou jenom vzkvétá. Kanada zavádí eutanázii, pozor, pro duševně nemocné lidi. Británie zase stojí na místě. Nová chudoba vede k renesanci odborů. Americká pěchota dosáhla základny v Estonsku poblíž ruských hranic. No a zástupná válka se chystá v příštím roce eskalovat. Pak se podíváme také do Norska. Podnikatelé utíkají před daněmi z bohatství do zahraničí. Zákon o dodavatelském řetězci. Kaufland dostává v Německu dodavatele pod obrovský tlak. No a bohužel Orbán podlehl. Evropská unie se nakonec dohodla na miliardách pro Ukrajinu. Na Ukrajině zůstaneme. Raketové útoky přinášejí rozsáhlé výpadky proudu. Korupce v Evropské unii bude brzy zatčena i von der Leyenová. No a Světové ekonomické fórum a Schwab jsou obrovským nebezpečím pro lidská práva. Rizika a vedlejší účinky Bidenovy dotační tsunami. Bidenova administrativa svým masivním dotačním balíčkem porušuje pravidla Světové obchodní organizace. To ale ve Washingtonu nikoho netrápí. Jaké výhody z toho ale ve skutečnosti získá americká ekonomika? Americký zákon o snižování inflace se zkratkou IRA slibuje dosud největší investice USA do boje proti klimatickým změnám. Možná si tedy myslíte, že Evropská unie by tento zákon taktéž uvítala. Ale zatímco lídři Evropské unie bez pochyby oceňují zvýšený závazek Ameriky k zelené transformaci, mají vážné a samozřejmě oprávněné obavy ohledně zákona. IRA totiž to navrhuje v příštím desetiletí zelené dotace ve výši 385 miliard dolarů, více než kompenzováno zvýšením daní a úsporami ve výši 750 miliard dolarů. I když je to pro USA významné, roční celková částka, tedy necelých 40 miliard dolarů, není ani polovina toho, co země Evropské unie vynakládají jen na obnovitelné zdroje energie. Rok 2021 to bylo 80 miliard eur. To je přibližně žádná celá 5% HDP Evropské unie oproti předpokládaným žádná celá 2% HDP USA. Velikost výdajů však není hlavním problémem Evropské unie ohledně zákona o snižování inflace. Skutečným problémem je, že USA se staly první velkou ekonomikou, která výslovně svázala dotace na obnovitelnou energii s požadavky na použití domácích komponentů. To je zjevně neslučitelné s pravidly Světové obchodní organizace WTO. Ty zakazují diskriminaci výrobků na základě země původu.
Politici Evropské unie se obávají, že regulace IRA o domácích součástkách omezí evropský průmysl. IRA obsahuje širokou škálu ustanovení, ale obavy Evropanů se z velké části soustřeďují na relativně malé, takzvaný kredit čistých vozidel. Američtí spotřebitelé, kteří si koupí nová elektrická vozidla, mají podle zákona nárok na daňový kredit až 7 500 dolarů. IRA na to během 10 let poskytuje 50 miliard dolarů. Evropany i další země vyrábějící auta, jako je Jižní Korea, mrzí, že se kredit vztahuje pouze na vozy montované v Severní Americe, včetně Kanady nebo Mexika. Pro auto za 50 tisíc dolarů je odmítnutí dotace 7,5 tisíc dolarů ve skutečnosti statným 15% dovozním clem na dovoz ze zemí mimo Severní Ameriku. Ale Evropská unie by si neměla příliš stěžovat na tento zákon, tedy zákon o snižování inflace v oblasti čistých vozidel. Nakonec sama uvaluje 10% clo na všechna dovážená auta, ale pouze pozor, 2,7% na baterie. Ostatní ustanovení IRA, zákona o snižování inflace, jako například to, že autobaterie by neměla obsahovat důležité prvky cizích zájmových subjektů, nejsou pro spojence USA nijak zvláště relevantní, protože tato ustanovení jsou v podstatě namířena proti Číně. Z hlediska kvantity jsou každopádně mnohem důležitější dotace ovlivňující sektor obnovitelných zdrojů energie. Výdaje zde činí 250 miliard dolarů. Každý, kdo zde investuje do nových systémů, může získat dotaci ve výši 30% z celkové investice, neboli 3 americké centy na vyrobenou kilowatthodinu. I když se 3 centy za kilowatthodinu mohou zdát málo, jsou to téměř 40% průměrné velkoobchodní ceny elektřiny v USA, což je 7,8 centů. Existují však další výhody, které lze získat pouze použitím místních materiálů. Pokud se veškerá ocel, železo a alespoň 40% vyrobeného zboží použitého v nové továrně vyrobí v USA, dotace se zvýší na 40% celkové investice, neboli 3,3 centu za kilowatthodinu. To se rovná uvalení dovozního cla ve výši 25%, protože domácí produkty mohou být o tolik dražší, aniž by byly penalizovány investory. Je nepravděpodobné, že by implicitní cla obsažená v IRA vytvořila v USA novou, pokročilou výrobní kapacitu, stejně jako explicitní cla zhruba stejného rozsahu, jaké již USA uvalily na dovoz oceli a čínského zboží. Protože větrné turbíny a solární kolektory jsou vyspělé technologie, nelze od nich očekávat žádnou trvalou průkopnickou výhodu. Evropa se to naučila velmi tvrdě, když její domácí solární průmysl, takzvaný produkt štědrých dotací před 10 lety, a my si vzpomínáme na solární barony, nemohl cenově konkurovat asijským a zejména čínským společnostem. Něco podobného se pravděpodobně stane v USA. Průmysl, jehož rozvoj závisí na ochraně před zahraniční konkurencí, se sotva kdy stane konkurenceschopným. Nízký podíl domácích vstupů potřebných pro získání dodatečné americké dotace ukazuje, že i zastánci IRA se domnívají, že investice do obnovitelné energie budou pravděpodobně převažovat dovozem. Navíc finanční prostředky používané na dodávky dílů pro americký průmysl obnovitelné energie jsou pak jinde nedostupné. Je proto nepravděpodobné, že by IRA
byla úspěšná v oživení amerického výrobního sektoru. USA možná ani nebudou schopny financovat všechny dotace slíbené IRA. Podle jedné studie investice do obnovitelné energie, hlavně solární a větrné, vzrostou do roku 2024 na 180 miliard amerických dolarů a dosáhnou 380 miliard dolarů v roce 2032, tedy v roce, kdy má vypršet platnost IRA. To je celková investice více než 5 bilionů v nadcházejícím desetiletí. 250 miliard dolarů IRA na obnovitelnou energii by stačilo pouze na pokrytí 40% dotace na méně než 700 miliard dolarů investic. USA proto pravděpodobně půjdou ve stopách Evropy a vláda sníží dotace, pokud budou náklady příliš vysoké. Nakonec IRA nabízí velkorysé pobídky pro obnovitelné zdroje energie a významnou ochranu domácích vstupů. Američtí, evropští další partneři by však mohli nejlépe zmírnit svou kritiku nespravedlivých dotací pro severoamerické automobilky a místo toho se zaměřit na příležitosti, které nabízí trh v hodnotě 5 bilionů dolarů pro investice do obnovitelné energie. Většina těchto příležitostí totiž zůstane zahraniční konkurenci otevřená. Finanční instituty vidí největší ztrátu prosperity od druhé světové války. Poznatky, které by se ještě před pár lety označovaly jako pesimismus nebo konspirační teorie, jsou dnes součástí standardního repertoáru ekonomických institutů. Podle několika institutů prudký nárůst cen zemního plynu, uhlí a elektřiny v důsledku energetické transformace a ruských sankcí povede k vážným ztrátám prosperity občanů a bude mít trvalý dopad zejména na německou ekonomiku. Tvrdošíně vysoká inflace letos podle studie sežere růst mest v nebývalé míře. Základem je, že kolektivně vyjednávaní zaměstnanci mají reálně k dispozici méně peněz. Podle předběžného hodnocení Institutu ekonomických a sociálních věd se zkratkou VSI jde o skutečnou mzdovou ztrátu, která je v historii Spolkové republiky Německo naprosto jedinečná. Přestože inflace v listopadu poněkud zpomalila, zůstala podle potvrzených údajů Spolkového statistického úřadu dvouciferná na 10%. Podle archivu kolektivního vyjednávání VSI odborového svazu Böckler Foundation se kolektivní mzdy v Německu v roce 2022 ve srovnání s předchozím rokem zvýší v průměru o 2,7%. Vzhledem k očekávanému růstu spotřebitelských cen v průměru za rok o 7,8%, to vede k průměrnému poklesu reálných mezd sjednaných v kolektivních smlouvách o 4,7%. Na jedné straně v mnoha odvětvích letos neproběhlo žádné kolektivní vyjednávání kvůli dlouhodobým kolektivním smlouvám. Na druhou stranu v současnosti dohodnutá výrazně vyšší zvýšení cel a inflační prémie často vstoupí v platnost až od roku 2023. Podle hodnocení experta VSI Torstna Schultena mohou zaměstnanci v příštím roce doufat v celkově výrazně vyšší růst mest. Na jedné straně tomu nasvědčuje řada současných stupňů, například v chemickém průmyslu a v kovoprůmyslu a elektrotechnickém průmyslu. Kromě toho lze při nadcházejících jednáních pozorovat trend k výrazně vyšším celním požadavkům, například ve veřejném sektoru.
spolkové vlády a samosprávy, v Deutsche Post nebo v potravinářském průmyslu, jak uvedl expert. Zaměstnavatelům vstřícný institut německé ekonomiky IW Köln je ohledně nadcházejícího roku vzhledem k energetické krizi pesimistický. Podle prognózy zveřejněné ve středu se očekává pokles hrubého domácího produktu zhruba o žádná celá 75%. Ve srovnání s prognózami před ruskou invazí na Ukrajinu bude reálný ekonomický výkon na konci roku 2023 téměř o 5% nižší. Ekonomika jako celek čelí obrovské ztrátě prosperity, řekl ekonomický expert IW Michael Grömling. Těžké časy předpovídá IW především stavebnictví, které na rozdíl od průmyslu a služeb musí počítat se sílící recesí. Nedostatek materiálu a kvalifikovaných pracovníků i rostoucí zájem o stavebnictví v současnosti zatěžují průmysl. Soukromá spotřeba se zatím ukazuje jako hlavní pilíř ekonomiky. To se pravděpodobně změní. Ekonomičtí výzkumníci předpokládají, že spotřebitelské výdaje v příštím roce klesnou o 1,5%. Navzdory všem problémům bude trh práce pravděpodobně robustní. Míra nezaměstnanosti by měla být v aktuálním roce 5,3%, a v roce 2023 by měla vzrůst jen mírně na 5,4%. Vysoké ceny energií značně prodražily životy lidí a firem a zpomalily zemi, jak řekl ředitel IW Michael Hütter. Příští rok to nebude lepší. V dobrém i zlém si budeme muset zvyknout na horentní ceny energií, řekl dále Hütter. Firmy budou v důsledku toho méně investovat a vyrábět. Jejich očekávání jsou pesimistická. Alespoň se ukazuje, že trh práce je robustní. Konec citátu. Jak vážná tato krize bude a jak dlouho bude trvat, do značné míry závisí na dalším vývoji energetické krize, jak dodal dále Grömling. Geopolitické nebezpečí se vznáší nad vším, pramení z ruské útočné války na Ukrajině, řekl Grömling. V neposlední řadě má růst cen velmi negativní dopad na německou ekonomiku, protože je vysoce závislá na dovozu surovin a energií. No a Německo je závislé na komoditách ostatních. U 14 ze 30 surovin klasifikovaných jako zvláště kritické je závislost na dovozu 100%, jak vyplývá ze studie Německého institutu pro ekonomický výzkum DIV, kterou měla k dispozici tisková agentura Reuters. Podíl u dalších 3 surovin je více než 95%. Suroviny, které jsou nezbytné a zároveň podléhají zvýšenému riziku dodání, jsou považovány za kritické. S takzvanými vzácnými zeminami, které jsou nezbytné pro stavbu elektromobilů nebo výrobu elektromobilů a větrných turbín, jsou Německo a Evropská unie z více než 90% závislé na dodávkách z Číny. A pozor, totéž platí například i o hořčíku. Podle DIV žádné jednotlivé akce nepomáhají tyto závislosti snížit. Je zapotřebí celý balík opatření, která by v ideálním případě měla být všechna prosazována současně, řekl autor studie Marius Zévert. Mělo by být použito více dodavatelských zemí. Vzácné zeminy lze získat také z Brazílie, Indie, Austrálie. Lithium z Austrálie, Číny a Argentiny. Dále se navrhuje doplnit skladování o povinné minimální rezervy.
Zadávání veřejných zakázek na příslušné suroviny by také mělo být sdruženo v celé Evropě, aby bylo možné působit proti tržní síle několika málo dodavatelů. Z dlouhodobějšího hlediska lze bezpečnost dodávek zvýšit částečným nahrazením dovozu surovin. To zahrnuje také zlepšenou recyklaci. Dále lze intenzivněji využívat vlastní výrobní možnosti. Zejména hořčík a lithium lze těžit i v Evropské unii. Podporovat lze také technické inovace, které snižují nebo dokonce zcela nahrazují používání kritických surovin. Všechna zmíněná opatření by také zvýšila náklady na suroviny, ale Německu by to velmi prospělo, zvláště pokud by země Evropské unie spolupracovaly, jak uvedl expert Mendkhoff. A když už je řeč o lithiu, tak samozřejmě, že tím, že se v České republice nachází relativně velké ložisko lithia, tak můžeme počítat s tím, že Němci si budou chtít české lithium vzít. Evropa čelí mnoha hodinám nepříjemných pravd. V USA vládne optimismus, v Evropské unii pesimismus. Evropa naléhavě potřebuje pozitivní přístup k budoucnosti. Holá fakta ukazují na temné období, které bude překonáno pouze svervou a kreativitou. V Americe byla zpráva o úspěchu jaderné fúze přivítána s nadšením. Budoucnost zásobování energií už vidíte v růžových barvách. Stejná zpráva byla potvrzena v Evropě se skeptickým komentářem, že bude trvat dlouho, než budou moci spotřebitelé těžit z inovace. Technické perspektivy jsou na obou stranách Atlantiku stejné. Jen v USA dominuje optimismus a v Evropské unii pesimismus. Evropa naléhavě potřebuje pozitivní přístup k budoucnosti. Holá fakta ukazují na temné období, které lze překonat jen svervou a kreativitou. Evropa čelí mnoha hodinám nepříjemných pravd. Evropská centrální banka tento týden dodala první hodinu nyní začínající série zvýšením základní úrokové sazby na 2,5% poté, co byla před 5 měsíci nulová. V historickém srovnání zní 2,5% jako mírná, snesitelná hodnota. Nyní, po letech nulových a záporných úrokových sazeb, má 2,5% dramatické důsledky. Začíná to u mnoha soukromých osob, které financovaly nákup investičních bytů úvěrem. Nyní tyto půjčky znatelně zdražují. Šťastní majitelé příslibů fixních úrokových sazeb mají stále nějaký finanční prostor k dýchání, ale ani fixní úrokové sazby netrvají věčně. Nové půjčky pravděpodobně nepotkají s velkou poptávkou. Důsledky už pociťuje stavebnictví a trh s bydlením. A dále, v důsledku bezpočtu regulací se firmy dostaly k úvěrům až po byrokratickém překážkovém běhu. Nyní se prodražuje i financování. Úřad pro finanční trh přispívá ke zpomalení rizika přijímáním opatření k jeho potírání. Firmy tedy šlápnou na úvěrovou brzdu. K tomu, aby se churavějící ekonomika rozběhla, by bylo třeba hned teď investovat a obnovovat. Do další úrovně, státy jsou hnány ještě hlouběji do dluhové pasti. Státy byly již léta zvyklé na to, že deficity lze financovat půjčkami s téměř žádným úrokem. Nyní nulové úrokové sazby skončily a srozumitelně
to znamená dodatečné výdaje a tím i další deficity. Každý rok země Evropské unie zaznamenají mínus 700 miliard, tedy eur. Pokud musíte platit úroky kolem 3% místo 0, je to dalších 21 miliard. Celkový dluh je téměř 15 tisíc miliard eur, což je levně financované. Každý splacený dluhopis musí být nahrazen novým, dražším. Pokud je balík 15 tisíc miliard pouze o 1% bod vyšší úroková sazba, je to 150 miliard, o které se roční díra v národních rozpočtech zvětší. Nevyhnutelný důsledek. Ministři financí budou ještě dychtivěji honit každou korunu. O snížení státní kvóty, která je v Evropě až příliš vysoká, nemůže být řeč. Takže budete i nadále platit 50 centů z každého eura prostřednictvím daně z příjmu, daně z obratu a mnoha dalších daní, včetně příspěvků na sociální zabezpečení. A pokud možno více, vynalézavost daňových expertů je neomezená. Stát už ochromil ekonomiku vysokými daněmi a nevyhnutelně se to ještě zhorší. Stát, Evropská centrální banka a odbory bojují proti inflaci nevhodnými prostředky. Člověk by mohl nabýt dojmu, že veřejná kasa je nafouknutá a umožnila štědré dary během koronavirové krize a nyní financuje dary na zmírnění inflace. Tyto prostředky bohužel nepocházely a nepocházejí ze státní pokladny, ale plynou z jedovaté kuchyně umělé produkce peněz, což vede k devalvaci a tím k inflaci. Každé dané euro musí být draze splaceno prostřednictvím následujících zvýšených cen. I když má Česká republika svoji vlastní korunu, tak je na euro navázaná. A tato pravidla nebo tyto postupy, které jsou zde zmiňovány, platí samozřejmě i pro občany České republiky. Důvodem zvýšení úrokových sazeb je boj s inflací. To je samo o sobě problematická myšlenka, protože vyšší peněžní náklady spouštějí další zvýšení cen. Lze však namítnout, že vysoké úrokové sazby zpomalují ekonomiku a že ceny v útlumu klesají. To platí v omezené míře také, protože společnosti s nižším prodejem mají tendenci zvyšovat ceny, aby získali více příjmů ze zbývajících prodejů. Boj s inflací je zbytečný, pokud stát rozdělí miliony, kterými se financují přemrštěné ceny. Odbory dělají své a prosazují navyšování mest, které není ale zasloužené a proto musí být financováno z ještě vyšších cen. S poskvrnou, že tyto ceny nikdo nechce a nemůže platit. A nyní se bavíme o odborech v Německu. Co dělají manažeři společností, když již nelze financovat daně, cla a mzdy? V první fázi jsou zaměstnanci propouštěni a pokud to nestačí, jedinou možností je obrátit se na konkurzní soud. V Evropské unii je v současnosti registrováno 13 milionů nezaměstnaných. Bohužel, jich bude mnohem více. Čím to je, že žádný politik a žádný strážce měny ve velké Evropské unii není schopen předstoupit před obyvatelstvo a mluvit na rovinu? Vyráběli jsme a používali peníze, které nebyly kryty žádným ekonomickým vstupem. Nyní tedy musíme peníze vrátit prostřednictvím inflace. Když je tento proces dokončen a proběhne relativně rychle, převládnou opět normální podmínky. Pokud budete inflaci financovat dodatečnými
umělými penězi, bude to jen horší. To je to, co dělala Evropská centrální banka v posledních letech. Nyní je inflace již 11,5% a dále roste. Nastíněné faktory ohrožují hodnotu eura, které již výrazně oslabilo. V roce 2021 jste dostali 1,18 amerických dolarů za 1 euro, což je hodně daleko od 1,40 amerických dolarů, které jste dostali v roce 2008. Nyní je sazba něco málo přes 1 dolar. Exportéři z toho mohou mít radost. Také cestovní ruch, v neposlední řadě proto, že v současné době cestuje po Evropě více Američanů, kteří chtějí nakupovat, než tomu bylo po dlouhou dobu. Je to však tlumená radost, dovozy jsou při těchto směnných kurzech drahé a podporují inflaci. Pokud kurz eura klesne pod dolar, což se v posledních měsících ve fázích dělo, pak má tento efekt ještě horší důsledky. No a státy se už nemohou zachumlat pod takzvanou eurodeku. Pro euro se rýsují špatné hodiny pravdy. Státy v posledních letech nedostávají peníze jen za extrémně nízké úroky. Nemuseli se snažit zalíbit ani investorům, protože Evropská centrální banka štědře přijala miliardy. Tato praxe nyní končí. Ale ne však úplně. Při splacení dluhopisů, které má Evropská centrální banka ve svém portfoliu, centrální banka nakoupí další dluhopisy ve stejné výši, alespoň na chvíli. Centrální banka však šlape na brzdu, pokud jde o dofinancování. Poté, co potřeba peněz stále roste, jsou však státy nuceny obrátit se na investory. Abyste je přesvědčili, budete muset nabídnout atraktivní podmínky, tedy platit vysoké úroky. U některých států eurozóny však existuje riziko, že jejich finanční situace odradí potenciální kupce a bude pro ně obtížné umístit dluhopisy na trh. V největší míře to platí pro 3 krizové kandidáty – Řecko, Španělsko a Itálii. Ale ekonomická situace a dluh, kterého Francie již dosáhla, také pro investory není příliš přesvědčivá. V posledních letech byly učiněny pokusy reprezentovat celý Euroland a mimo něj celou Evropskou unii jako celek, aby bylo možné vytvořit vysoký úvěrový rating pro každého. Touto cestou se ubíralo při financování současného 750-miliardového programu na obnovu po koronavirové krizi. Recept však nelze aplikovat bez omezení, protože by v konečném důsledku převálcoval i ekonomicky silnější země, jako je Německo, a stáhl je do finanční propasti. V důsledku toho budou muset slabé země čelit trhu a nabídnout požadované podmínky a budou muset zajistit, že se nepodaří získat veškeré financování, které chtějí. Takový vývoj vždy trestá účastníky trhu špatným ratingem, bez ohledu na to, zda se jedná o státy, podnikatele nebo soukromé osoby. Mělo by to také blahodárný účinek, že by tyto země byly nuceny dát do pořádku své národní rozpočty, což je nutkání, k němuž dosud nedošlo kvůli jejich začleněním do takzvané rodiny eura a Evropské unie. Jak známo, tlak, který na Řecko uměle vytvořila Evropská unie, Evropská centrální banka a měnový fond od roku 2010, nebyl nijak zvlášť úspěšný. Byl neúspěšný. Euro nelze zachránit pomocí tiskařského stroje. Rozhoduje totiž výkon. Pokud však vlády
nemohou prodávat eurobondy na mezinárodních kapitálových trzích, propuká ve všech zemích eurozóny panika. Euro vidí jako ohrožené a prohlašují, že je třeba udělat vše proto, aby byl kapitálový trh ve nemocných státech připraven. To byl také argument, kterým Evropská centrální banka pod vedením Mária Draghiho ospravedlňovala gigantickou produkci peněz a převzetí státních dluhopisů. Tato politika však měla efekt morfia a stejní kandidáti Řecku, Španělsku, Itálii a nakonec Francii stále hrozí selhání na kapitálovém trhu. Stejně jako dobré společnosti získávají lepší úvěrové podmínky a slabé společnosti horší, musí to platit i pro vlády. Není důvod prohlašovat zánik eura, když Itálie platí mnohem vyšší úrokové sazby na dluhopisy než Německo. A pokud se vlády v postižených zemích domnívají, že si s dříve slabými měnami poradí lépe, nemůže jim v tom zabránit ničivá umělá záplava peněz. S přesvědčováním by mělo být možné ukázat, že pouze tvrdá měna vede k úspěchu, protože nutí firmy prosadit se na světových trzích kvalitně. Slabé měny, které vyzývají k devalvacím, aby uměle podporovaly export, ničí státy. No a kořen problému spočívá v nedostupně štědrých sociálních státech. Kořen problému, původ bídy, spočívá v tendenci většiny politiků rozmazlovat své voliče dárky, které nikdo není schopen financovat. Tímto způsobem vznikly ve většině států přehnané sociální systémy. Důchodové systémy, které umožňují zdravým a práceschopným lidem pobírat důchod 20 a více let, jsou obzvláště škodlivé. Každý, kdo tyto výhody kritizuje, setkává se s agresivní reakcí, ačkoliv při instalaci systému se předpokládalo, že v důchodu bude člověk pobývat zhruba 5 let. Poté, co v rámci konstruktivní politiky nedojde k nápravě sociálních systémů, skončí postižené státy v celé krizi, která všechny oblasti stáhne do propasti a v konečném důsledku se sníží i důchody. Týká se to zejména jihoevropských států. Tak a poslední zpráva prvního vysílacího bloku je velice zajímavá, protože se týká globálního černého trhu s ropou. Ten totiž jenom vzkvétá. Jako vedlejší produkt západních sankcí se objevil lukrativní černý trh s ropou. Západní sankce uvalené na vývoz ropy Venezuelou, Íránem a nyní Ruskem splodily lukrativní skrytý obchod s ropou, kdy majitelé lodí, lodní společnosti a obchodníci nadále prodávají sankcionovanou ropu těm, kteří jsou ochotni podstoupit politická rizika. Embargo Evropské unie na dovoz ruské ropy a cenový strop na ruskou ropu, který platí od 5. prosince, dále zvýší dodávky ropy do zemí mimo Evropskou unii a G7, které se nepřipojily k takzvané koalici cenových stropů. Již v červnu 2022 vyšlo najevo, jak Rusko, ale i Irán využívají pašerácké cesty k obcházení sankcí. Rusko buduje temnou flotilu. Časopis All Price má podezření, že Rusko již vybudovalo temnou flotilu tankerů pro přepravu své ropy mimo cenové stropy, přičemž se inspirovalo íránskou a venezuelskou strategií obcházení sankcí. Rusko by se podle All Price mohlo uchýlit k osvědčené taktice označovat ropu jako ropu z jiných zdrojů, deaktivovat transpondéry tankerů a dokonce podvrhnout pozice tankerů prostřednictvím dat automatického identifikačního systému AIS, aby skrylo lokality, kterých jsou stovky
míle daleko od správných údajů o poloze. Pomocí různých spoofingových taktik se výrobcům a prodejcům sankcionované ropy stále daří dostat své produkty ke kupujícím, kteří jsou rádi, že dostanou ropu za výrazně zlevněnou cenu. Ale ne všichni kupující, zejména ti v zemích s přísnými kontrolami a ověřováním, jako jsou USA, jsou v pokušení riskovat. Čína nakupuje špatně označenou ropu. Ostatní kupci, zejména nezávislé čínské rafinérie, se nenechají odradit, protože jejich prioritou je nakupovat levnou ropu a mít dobré zisky z její rafinace. Čína, největší světový dovozce ropy, nadále nakupuje iránskou a venezuelskou ropu, často maskovanou jako malajzijskou nebo ománskou, jak ukázaly různé analýzy a investigativní zprávy, včetně The Foreign Desk. Mimo Čínu jsou kupující opatrnější, pokud jde o potenciální americké sankce, a obecně se snaží vyhýbat ropě podezřelého původu. Jedním z takových případů byla nedávná nabídka na kupce v oblasti Houstonu, srdci americké rafinérie na pobřeží Mexického zálivu. Obchodník Jonathan Plemmel z distribuční společnosti Sidewalks Holdings nabízel těžkou ropu označenou jako mexickou, ale za masivní slevu $30 za barel oproti americké referenční ceně. Potenciální kupci nabídku odmítli, protože jakkoliv vypadala levně a lákavě, měli obavy o její původ a pochybovali, že skutečně z Mexika pochází, jak uvedla agentura Bloomberg s odkazem na další maloobchodníky z oblasti Houstonu, kteří měli podobné obavy v uplynulém roce. Plemmel řekl Bloombergu, že si nemůže být jistý původem ropy a nemůže odpovědět na mnoho otázek potenciálních kupců. Malajzijské vody jsou centrem černého trhu s ropou. Nedávné vyšetřování agentury Reuters zjistilo, že Venezuela používá falešné dokumenty a tankery spojené s Íránem, o kterých je známo, že v minulosti přepravovali sankcionovanou íránskou ropu. V důsledku toho jeho americká země, která je zasažena masivními americkými sankcemi, prý prodává ropu čínským rafinériím a v dokumentech ji vydává za malajzijskou ropu. Malajské vody jsou také proslulé přepravou ropy z lodí na loď a mícháním ropy, aby se zamaskoval skutečný původ íránské a venezuelské ropy. Podle údajů citovaných agenturou Reuters, Vortexa Tanker Control v letos v tomto roce údaje o čínských clech ukázaly tolik dovozů z Malajzie, že se analytici a pozorovatelé Energy Intelligence domnívají, že Čína nadále dováží ropu sankcionovanou Západem a tvrdí, že pochází z Ománu nebo Malajzie. No a tankery například z Ruska a Venezuely sfalšovaly pozice. Také Rusko se bude stále více uchylovat k praktikám vyhýbání se sankcím, jako je zastírání své ropy nebo falšování údajů o pozicích. To tvrdí analytici. Podle El Price Rusko vybudovalo stínovou flotilu tankerů pro přepravu své ropy mimo cenový strop a kopíruje některé techniky používané Íránem a Venezuelou, které jsou na seznamu tzv. Spřátelených zemí Moskvy. Tankery přepravující venezuelskou ropu byly loni přistiženy při falšování pozic. Loni v létě měl tanker plující pod ruskou vlajkou ve Středozemním moři manipulovat se systémem určování polohy, jak odhalil výzkum Global Fishing Watch a Sky Truth na začátku prosince. Vyšetřování pohybu ruského tankeru kapitán Šemilkin odhalilo, že loď změnila svůj signál tak, aby, tedy nesprávně naznačil, že krouží u pobřeží Řecka,
i když ve skutečnosti loď mířila do míst poblíž Malty a Kypru. Byla by to první detekce tankeru pod ruskou vlajkou, který vysílá falešné souřadnice a mohla by být první z mnoha, řekl nebo napsal, uvedl Sky Truth. A já k tomu jen dodám, že tam, kde se uvalují sankce, tak se vždycky otevírají dveře právě černému trhu. A netýká se to jen mezinárodního obchodu s ropou, ale Američané si to zažili v dobách prohibice a podobně. Takže samozřejmě, že toto jsou naprosto logické a jasné důsledky. Tak, vážení a milí posluchači, my si dáme krátkou přestávku a po hudební pauze budeme ve zprávách pokračovat dále.